Minerva McGonagallová byla jedním z nejpřísnějších pedagogů ve škole Čar a kouzel v Bradavicích. Byla ale spravedlivá a málo kdy se stalo, že by zvýhodnila studenty své koleje. Snad jedině kvůli fanfrpálu, na kterém si hodně zakládala. Stála v čele nebelvírské koleje a později usedla i na ředitelské křeslo. Její příběh si jistě z knih či filmů pamatujete. O jejím dětství a životě se ale můžeme více dočíst spíše jen v doplňkových materiálech a právě ty posloužily jako základ dnešní Potrovy hodinky, ve kterém se podíváme na životní příběh Minervy McGonagallové. Narodila se do smíšené rodiny. Její otec byl presbyteriánský kněz, zatímco její matka byla čarodějka vystudovaná v Bradavicích. Vztah jejich rodičů byl už zpočátku komplikovaný. Robert McGonagall se zamiloval do nedaleko bydlící Isobely Rossové. Neměli však možnost se často vídat, jelikož ona mizela na velkou část roku do školy. Věřilo se, že studuje výběrovou dívčí školu, samozřejmě to byly ale Bradavice. Mladá čarodějka však v reverendovi začala nacházet zalíbení také a proto se postupně zbližovali. Její rodina ale byla absolutně proti jejich vztahu a tak se jednoho dne Isobela rozhodla k radikálnímu řešení. Rodinu i město opustila a společně s Robertem začali nový život. Neměla mu však odvahu sdělit, že je čarodějka, že byla nejlepší v ročníku v oboru kouzelných formulí, nebo že se proháněla na koštěti jako členka fanfrpálového mužstva. Velmi brzy se mladému páru narodila dcera, Minerva. Děťátko přineslo do vztahu mnoho radosti, ale i částečnou krizi. Isobela čím dál víc postrádala kouzelnické společenství. Začínala se uzavírat do sebe, byla náladová a to se odráželo na společném soužití. Navíc, když pozorovala nespochybnitelné náznaky magie u své dcery, nemohla už tajemství držet za zuby. První, komu pravdu prozradila, byla právě dcera, která byla však ještě malá a i když chápala, že je svým způsobem výjimečná oproti sousedům, záleželo jí stále více na tom, aby žila ve spokojené a spořádané rodině. Jedné noci tak už Isobela nemohla své tajemství před manželem tajit a prozradila mu, že je čarodějka. Lásku jejího manžela k ní to sice nenarušilo, nicméně mu to do hlavy zaselo pochybnosti a důvěra mezi manželi dost opadla. Jeho milovaná ho klamala po několik dlouhých let. Teď se navíc on bude muset soustředit na to, aby neporušil manželčino a dceřino tajemství a nezapletl rodinu do problémů jak s ministerstvem kouzel, tak s konzervativním okolím, které on vlastně měl rád. Krizi však rodina překonala a dočkala se ještě dvou potomků. Manželům se narodili ještě chlapci Malcolm a Robert Junior, oba rovněž nadáni kouzelnými schopnostmi. S jejich výchovou už navíc mohla pomáhat starší sestra Minerva. Pro ní však celá zmíněná situace nebyla snadná. Milovala jak otce, tak matku, na druhou stranu ji trápilo, jak Robert boje s nenadálou změnou životního stylu a nemohla si nevšimnout, že jí matka ji sice podporuje a miluje, na druhou stranu jí ale závidí, že se dcera bude moci začlenit do světa čar a kouzel naplno, zatímco ona bude spíše ve světě mudlů. Bradavice tak byly stejně jako pro mnoho dalších kouzelníků ze smíšených rodin, místem, kde se mohla cítit uvolněně a šťastně. Tam nastoupila ve svých 11 letech s jedlovou hůlkou s jádrem z dračího srdce a první večer byla zařazena do Nebelvíru. Nicméně už první den v Bradavicích na sebe upoutala pozornost. A to právě v momentě, kdy seděla na stoličce s moudrým kloboukem na hlavě. Byla totiž další zapeklitec, tedy osoba, kterou má klobouk problém zařadit a potřebuje na to několik minut na místo obvyklých vteřin. Měla totiž také vhodné vlastnosti pro jinou kolej, a to Havraspár. Nakonec ale skončila v koleji se lvem ve znaku. Tento v uvozovkách exces byl ale brzy zapomenut, když se ukázalo jí obrovské nadání na přeměňování, ve kterém byla nejlepší v celém ročníku. Během svého studia se zblížila především s další budoucí ředitelkou koleje Pomonou Prýtovou, která studovala ve stejném ročníku jako ona, jen v Mrzimoru. Jak školní léta postupovala, Minerva na sebe upozorňovala čím dál více. Ovšem jen v pozitivním smyslu. Stala se prefektkou, později primuskou, u NKU i ovcích získala to nejvyšší hodnocení, a to i díky učiteli přeměňování Brumbálovi. Na základě jehož pomoci se naučila i schopnosti zvěromagie, byť on sám ji neovládal. Kromě toho všeho byla skvělá i ve fanfrpálu, při kterém však utrpěla velmi vážné zranění při zápase se Zmiozelem, což zapříčinilo její odvěkou rivalitu s touto kolejí, alespoň co se sportu a školního poháru týče. Když opouštěla Bradavice, měla tak nabídku z ministerstva kouzel. Konkrétně mohla nastoupit na odbor uplatňování kouzelnických zákonů. Předtím se ale rozhodla vrátit ještě na pár měsíců na otcovu faru, aby si užila na delší dobu poslední chvíle se svou rodinou. Právě tam ale v jejím životě nastal zlom. Stejně jako její matka se zamilovala do mudlovského chlapce, Dougala McGregora.
Měli podobný smysl pro humor a netrvalo dlouho, než jí přítel požádal o ruku na poli za vsí. Minerva souhlasila, jenže hned po příchodu domů si uvědomila, co se to vlastně stalo. V podstatě se dostala do stejné situace jako její matka. Její budoucí muž neměl nejmenší tušení, že se právě zasnoubil s čarodějkou. On měl jasné plány, zdědil otcovu farmu a doufal, že společně se ženou na ní bude pracovat. Minerva však měla ambice, chtěla zůstat ve světě čar a kouzel a začala si uvědomovat, že její láska by asi nechtěla následovat do Londýna, kde ona bude na celé dny mizet pod zem na ministerstvo. Celou noc tak nespala a ráno se rozhodla k radikálnímu řešení. Nechtěla dopadnout jako její matka, stejně tak nechtěla ublížit Dagelovi, a tak se mu rozhodla říci, že si ho vzít nemůže. Mladý farmář to nechápal, Minerva mu to ostatně ani nedokázala pořádně vysvětlit. Vlastně, jak by jen mohla, když nic netušil. Velmi rychle tak opustila vesnici a začala svou dráhu na ministerstvu. Možná, že ale chvílemi, především po svém nástupu, rozhodnutí začala litovat. Práce na odboru jí totiž příliš nenaplňovala. Spousta jejich kolegů, především v této době, byla naladěna protimudlovsky, což logicky nedokázala překousnout, když si vzpomeneme na její dosavadní život. Jediný, s kým opravdu dobře vycházela, byl Elphiston Arkwart, šéf odboru, který pro ní měl slabost. Přestože byla brána jako jedna z nejlepších pracovnic na odboru a už po 2 letech mohla získat vysokou pozici, rozhodla se práci opustit. Stýskl se jí porodném Skotsku a tak jí napadlo řešení. Napsala svému bývalému učiteli Albusi Brumbálovi a žádala ho o práci v Bradavicích. S ním se brzy po nástupu do školy zblížila. Donesla se k ní totiž zpráva, že její bývalá láska McGregor se oženil. Byť raději zamykla do truhly jeho dopisy, než by to dělala se svou hůlkou na farmě, hluboce jí to zdrtilo a utěšoval ji právě budoucí ředitel. Tehdy se hodně zblížili i proto, že jí Albus prozradil mnoho z jeho vlastního soukromí, které se jinak úzkostlivě chránil. Minerva tak našla ve škole svůj domov a začala se tam brzy cítit lépe, než kdy předtím na ministerstvu. Nakonec se ale i Minerva dočkala štěstí i v osobním životě, byť jen na velmi krátkou dobu. Elphiston, zmiňovaný vedoucí odboru, ji totiž nepřestal milovat ani po jejím odchodu z ministerstva. Často jí psával dopisy, dokonce ji přijel navštívit do Prasinek. Tam jí z nadání pod poletujícími andílky v kavárně Madame Pacinkové požádal o ruku. To čarodějku šokovalo a tehdy ještě odmítala. Pořád nemohla z hlavy a srdce dostat svou dřívější lásku. Až smrt farmáře McGregora dovolila Minervy se od něho odpoutat a právě tehdy přikývla na nabídku Elphistona a stala se jeho ženou. Ponechala si ale své příjmení, aby si studenti nemuseli na nové jméno zvykat a také vlastně byla svým způsobem trošku feministkou. Jejich manželství bylo šťastné. Neměli sice děti, ale často je navštěvovali neteře a synovci, děti Minervyných bratrů a právě tehdy se cítili nejspokojeněji. Bohužel jejich vztah přetrhla tragická událost, když se 3 roky po svatbě omylem Elphiston otrávil úponici jedovatou. Další vážný vztah už nikdy nenavázala. Opustila dům, ve kterém s manželem žila a vrátila se do kamenného pokoje v prvním patře Bradavického hradu, ve kterém žila další dlouhé roky. Veškerou energii upnula na vyučování svého předmětu a o minulosti přestala téměř mluvit. Málo kdo si tak uvědomoval, jak tragický život měla za sebou. Její další životní dráhu už samozřejmě dobře znáte z příběhu Harryho Pottera. O ní ale zde mluvit nechci, protože málo která vedlejší postava se stala tak známou jako ředitelka Nebelvíru. Je ale pozoruhodné si uvědomit, jak smutný život měla tato spravedlivá a přísná žena, kterou však studenti respektovali a vlastně ji většinou i měli rádi. A samozřejmě tím, že o tom nebudu mluvit, nechci říct, že by její další působení ve škole, Fénixově řádu a v boji proti Voldemortovi nebylo důležité, jelikož ho ale většinově moc dobře znáte a zrovna u ní nebylo vynecháno příliš mnoho věcí, nemyslím si, že je to nutné. Právě proto dnešní Potterovu hodinku zakončíme už tady. Já doufám, že se vám líbila. Pokud ano, budu velmi rád, když dáte video like, případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete nadále sledovat videa ze světa čar a kouzel. A já už teď jenom doufám, že se společně uvidíme u dalšího videa, ať už to bude Potterova hodinka, magická sedmička, nebo v podstatě cokoliv jiného na tomto kanále.